předchozím příkladě jsme si tady napsali tu stupnici C dur. Kdyby jsme chtěli, a zapomněl jsem říct, že když budete používat ty názvy not, tak jak jsem je použil, tak ona vždycky respektují, píše vám to v podstatě diatonické tóny, to znamená jenom ty, které máte teďka například v C duru bílé klávesy na klavíru, to znamená tam C, cis, D, dis, E, F, cis, G, gis, A, is a tak dál. A jsou tam jenom diatonické tóny, když budete psát přímo tóny názvu těch tónů. Takže tady jsem si dole v té druhé části napsal tón C jako výchozí, ale mohl bych taky napsat výchozí tón, dejme tomu G. A protože bych chtěla, aby to bylo ve stupnici G dur, to znamená, že změním předznamenání, půjdu tady do nastavení taktu a od toho třetího taktu, který je tady, kterým stojím teďka, změním nastavení na stupnici G dur. Tam je dáno to, že vidíte, že tady je jeden křížek, to znamená, že v té stupnici G dur se zvedne tón F na tón fis, tak já tam nastavím, už to tady vidíte. A když teďka půjdu po těch tónech, tak začnu psát G, další a tón, který tam bude, je A, B, C, D. A když teďka napíšu F, tady je ta změna, tak automaticky podle toho přeznamenání to napíše jako fis. A já tady dám zase ten poslední tón, dám tady fis, G. Jo, tak dále. Chybí mi tam E, jsem zapomněl napsat. Tak v tom případě si to opravím tím, že se tady přepnu na režim not a před tu klávesu F vložím jeden tón. Tam napíšu E, takže už to mám kompletní. A teďka mi tady přibývá si klavír. Vidíte, že ten tak se mi udělá červený. Znamená, že tam má pět čtvrťových tónů a mám to nastavené jako čtyřčtvrťový. Takže nezbývá, než sem kavej na, na tu poslední pomlku a klávesou dilidy umazat a mám to v pořádku. Uložím. Kdybych potřeboval ovšem některé ty tóny změnit ručně, že bych třeba tady chtěl zahrát třeba tón BB, tak když na něj stoupnu, tak můžu to, že to je B, to znamená snížit do půl tónu, kliknu tady na tu ikonku vlevo a mám B. Kdybych chtěl dát křížek, tak dám, což by byl tady v podstatě stejný jako tón C. Kdybych to chtěl zrušit, tak to vrátím. Vždycky ta hodnota, kterou mám zapnutou, tak se udělá tak, že můžu v podstatě, takže kdybych chtěl z Ačka udělat teďka o půl tónu výš, tak dám křížek semka a mám ajs. Zpátky mám Ačko. Takže tímto způsobem se píšou ty tóny a na udělání toho půl tónu nahoru nebo dolů, když stojím na té notě, můžu taky použít funkce, které mají klávesové zkratky. Ty klávesové zkratky většinou vidíte tehdy, když ukážete na tu ikonku, která to řeší, tak vedle ní se to objeví. Tady to zatím nikde nevidím, takže pojedu z hlavy tak, jak to znám. Takže když dám klávesu Ctrl a J, tak se mi udělá GIS. Když dám Ctrl a G, tak se udělá Bčko. A když dám Ctrl H, tak se to vrátí zpátky na normál. Takže je dobré si zapamatovat v kombinaci kláves Ctrl, písmenko J, na křížky, což je dost častý, když to dám zpátky, tak se to vrátí, je to přepínač, jo. Kontrol udělá křížek, kontrol vrátí křížek. Kontrol udělá Bčko, kontrol B vrátí Gčko. Kontrol H vrátí na předposlední notu, takže nechám tak, jak to je.